Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude takový dva v jednom. Jelikož, kdyby mi jedna z vás nepřipomněla, že bych měla natočit Monthly Favorite za září, tak já bych si dál myslela, že jsem ho natočila. Já jsem fakt myslela, že jsem to normálně video natočila, že jsem ho dala úplně na YouTube a ono to nějak jako uteklo září, říjen. Jsem si ani nevšimla jak a zapomněla jsem úplně natočit Monthly Favorite, takže tentokrát to teda bude Monthly Favorite za září a rovnou i za říjen. Tak tentokrát toho mám teda trošku víc věcí, jelikož je to za dva měsíce. Jako první, já to vezmu nějak nahodile, to je fuk. Jako první tady mám tušku od Jordany, kterou jsem si objednávala, je to v odstínu 06 Deep Purple. Já se omlouvám, teďka šel zrovna zatopit, takže teďka tady budu mlátit topení, jo? Takže se omlouvám. Ale tahle tatuška je úplně skvělá, je nádherná, na podzim je to taková tmavá fialová, což takhle teda vůbec nevypadá, ale vážně je a je úplně krásně pigmentovaná, je nádherná prostě, na podzim úplně jak dělaná, když se přesto dá rtěnka, jakákoliv nějaká taková víňová, je to úplně bomba, fakt nádhera. A i samotná vytvoří takovej matný krásný efekt. Pokud si po to dáte balzam na rty, což já bych nezvládla bez toho, protože ta tuška je hrozně suchá, jak je matná, tak prostě ani třeba tolik nekreslí, hrozně si dřete rty. Takže vám radím dát si pod tady tu tušku nějaký balzam na rty. Pak to krásně kreslí, vpije se to do těch rtů a nemáte je tak vysušený. A zároveň se s tím vlastně dobře pracuje, takže takhle na sucho to fakt jako dře i na tu ruku, kor na ty rty. Takže, ale jinak je to nádherná barvička, úplně úžasná. A dál tu mám řasenku a teďka jsem hodně používala tady tuhletu od Astoru Seduction Coats, je to tady tahle ta zlatá, má takovej ten přesýpačkovej kartáček, teda takhle. Hodně hezky se s ní pracuje, je dobrá na spodní řasy, jak je... Teď vypadá mi Hitler. Je dobrá hrozně na spodní řasy, protože je takhle vlastně prohnutý ten kartáček, takže se s ním dobře pracuje. Není ani mokrá, ani moc suchá, takže krásně řasy natočí, zahustí. A to se mi líbí teďka. Teďka make-up a jako první tady mám Dermacol Pure Gold, zase jsem se k němu vrátila. On docela hezky hydratuje, je takovej světlonkej, je takovej hutnější, takže trošičku líp kreje a barvička právě taky dobrá, mě to teďka sedí, to je taková přesně teďka moje barva, jakože dá se říct, vidíte, že i skrz tu skleničku vlastně takhle mi ta barva sedí. Tomuhle já se ráda vracím. Jako druhý make-up tady mám, nebo make-up je to tonovací krém a je teda od Dermacolu. On strašně krásně snědnotí pleť. Teď ho mám tady na obličeji, vidíte, že on je takový, on ho hrozně tak hezky prozáří ten obličej a snědnotí, když máte někde nějaký začervenání, tak to vlastně zmizí. Máte takovou krásnou jednotnou barvu. Navíc je to úplně perfektní odstín. Já v letě ráda používám právě BB cream od Garnieru a tady na mě prostě strašně tmavý, to jde jenom, když jsem opálená. A tohle je taková moje náhrada na zimu, když už nejsem opálená, je to krásná barvička, tohle je v odstínu Biscuit, takže tenhle úplně mi teďka mega sedí, krásně hydratuje, je to prostě krém a zároveň i tamto lehký krytí je, což já potřebuju, vidíte, že je krásně světlonkej a jako bezvadně mi sedí a tady nemám žádný pudr, vidíte, a neleskne se a přitom krásně hydratuje, takový hutnej, ale neucpává nějak pory nebo tak, nevypadá vůbec nepřirozeně, ba naopak. Takže tohle teďka je pro mě absolutní jednička. Jdeme do sprchy. A já ráda teďka používám tady tenhle ten sprcháč od Fa.
Je to s řeckým jogurtem a s vůní mandlí. Je teda naprosto úžasný, je takovej hrozně hezky voní. Hrozně svěže, krásně, fakt jak jogurt, ale hrozně hezky. Ne takový nějaký umělej, fakt příjemná vůně. A mně se hlavně na něm líbí to, že vlastně nevysušuje tu pokožku. Takže mnohdy se potom ani nemusím nějak natírat krémem nějakým. Vůbec nevysušuje právě, že udržuje tu pokožku takovou vláčnou, což se mi líbí teďka hlavně na podzim, zimě, když ta pokožka docela trpí, jak i po letě se sloupává, že jo, tak tady tohle je určitě super volba. No a zase jsme umazání a tentokrát na ruce a já teďka jsem naprosto posedlá tímhletím krémem na ruce od Jiayi. Je to s nějakým depantenolem, krém na ruce hydratuje s depantenolem, intenzivně hydratuje, změkčuje a zpružňuje, odstraňuje pocit drsnosti. Takže tohle je nejlepší krém na ruce, jaký jsem kdy měla. On tak nádherně voní. Hlavně do té vůně jsem se úplně zamilovala. Oh, strašně příjemná vůně, nevím, co mi to připomíná. To je úžasný, prostě nejlepší vůně krému na ruce. Navíc on je úplně strašně jemný, on je takový docela tekutej. Hodně takový tekutej, takže má v sobě i docela hodně tak jako vody. Ale to krásně právě hydratuje ty ruce. Oni jsou potom strašně jemný, krásně. A ten krém se i hrozně rychle vstřebává. Není mastný, takže tohle prostě nejlepší krém, jaký jsem kdy vyzkoušela a jako za nějakých, nevím, 40 korun. Úžasná věc. A používám to teďka denně, každou chvilku, po každém umytí ruk. Úžasný. Dál mám tady dva korektory a jeden z nich je Alverde. Tady tenhle, ten už jsem na něj taky dělala určitě recenzi. Je to Cream to Powder Concealer v odstínu 20 Ivory. Je hrozně světlonkej a je to taková trošku lepší alternativa k tomu kamufláž krýmu od Catrice, který třeba je na hodně lidí takový hutnej. Hlavně jako pod oči bych ho ani nepoužívala, protože dělá hrozně zvýrazně vrásky a vysušuje to oční okolí. Což tenhle vůbec nedělá. Krásně kryje kruhy pod očima, protože je takový jemňoučkej, je světloučkej a i docela mi přijde, že hydratuje. Takže i na pupinky, no na pupinky zase tolik ne, úplně jako to nezakryje, ale takový ty menší nedokonalosti a začervenání, tohle si s tím hravě poradí, takže tohle už ti doporučuji, ten superový. No a ten druhý korektor je tady tenhle ten Astor Skin Match, je to takový v tom peru, v odstínu 001 Ivory, je takový úplně světlonkej, mega světlonkej, já vám ho ukážu. A on právě krásně rozjasňuje pod očima, vidíte, a je hrozně jemňoučkej, krytí tam moc, jako nehledejte, určitě není na pupinky, je spíš na kruhy pod očima a takový to rozjasněný, dodá šmen z pleti a je takový fakt lehonkej, nezalejzá do vrásek a jsem s tím teda moc spokojená, takže už tak vyzkoušejte, uvidíte taky. Mám paletku a teďka jsem používala fakt hrozně často, protože tam má hodně takový podzimní odstíny. Je to teda od Estyle, tady tahleta Gold Dreams paletka. Má strašně krásný odstíny, já jsem teďka hlavně používala tohle přes celý víčko, tohle do záhybu a do vnějšího koutku tuhle tam mávou hnědou. Takže to vypadalo moc krásně, takový bronzový oči, hrozně hezký. Takže i ta paletka je úplně božská. Teď tu máme moji nejulíbenější vůni asi všech dob. Našla jsem si konečně svoji vůni, která mi naprosto sedí. Voní vlastně na mě celý den. Mně prostě se stává, že ať si na sebe nanesu jakoukoliv voňavku nebo něco, nějaký parfém nebo něco takového, tak po chvilce to hrozně začne smrdět. Nevím, prostě stane se to takový nepříjemný puch a já nevím, jestli je to mnou nebo že mám prostě všechny tady tyhle ty voňavky divný, nebo já nevím, ale tahle toto nedělá, prostě celý den voní stejně, jenom třeba pomalu vyprchává, voní méně intenzivně, ale pořád stejně dobře, což je úplně úžasný, je to teda tady ta Pure Blanka, Blanka? Je to Blanka, Pure Blanka, tady ta verze Elegance, tady tahle ta modrá z Avonu je naprosto úžasná.
to je nádherná vůně, hezky to voní, je to taková ženská vůně, strašně superový. A už si ji asi nevzdám, protože jsem našla fakt svůj vůni. A teďka jsem si ještě objednávala z Avonu nějakou Perceive. A je to teda jenom taková ta toaletní voda, takže jsem zvědavá, jestli ta bude vonět hezky, protože když jsem si katalogu zkoušela, tak voněla hrozně hezky, takže doufám, že to bude něco podobného. Ale ty z Avonu právě voní hrozně hezky, že neměnějí během dne nějak tu vůni, což je super. Tu mám suchý šampon od Batiste, který jsem strašně chtěla vyzkoušet. Je to teda tady tenhle ten verze na větší objem a fakt to dodá objem. Každý ráno to použiju trošku pro třepu, mám hezky prostě načechraný ty vlasy. Vypadají vlastně čerstvě umytý, tak možná i líp než čerstvě umytý. Já mám takový divný poumytí, ale fakt je úžasný. Mně se líbí, že když ho nanesu do vlasu, tak je to bílý, ale za chvilku ono se to vstřeba. A už tam nemáte ani nějak ty bílé stopy právě, což se mi hrozně líbí. Nezanechává takový ten divný nános bílej na vlasech, takže tenhle určitě suprovej. Doporučuju se, že na to toho teďka teda v DM-ku. Mě už se mutá jazyk, už se nějak moc vykecával. Už jenom pár větší. Ale pak tu mám micelárku od L'Oréal. Tady tuhletu, je to verze pro suchou a citlivou pleť, už jsem na něj psala recenzi. Je božská, krásně do odličí, nevysušuje, nedráždí, co víc přát, takže fakt dobrá voda, vidíte, že já už jsem zase v půlce, nemám vůbec dlouho, ale fakt používám teďka pravidelně, protože je fakt jako nejlepší asi z těch micelárek, co jsem kdy měla. Vůbec jako mý pleti nevadí. Tak tu mám dva vosky Yankee Candle a ty se asi stanou mojí velkou stálicí, protože ty voní úplně nejvíc ze všeho, co jsem měla tady z těch vosků. Tenhle voní úplně nejvíc. Je to Snowflake Cookie, je to spíš takový vánoční, ale hodí se to i na podzim. Teďka je to taková sladká vůně, vyloženě perničky z toho asi necítím. Je to tohle ta růžovoučka. To je taková sladká, jak bych to zase snědla. Tak krásný sladká vůně, miluju sladký vůně. Tohle je přesně ono a toho už se nevzdám, tohle je úplně boží a tohle taky a to už jsem si vzala v zásobu, protože jsem našla nějaký obchod, kde měli jenom nějaký candle vosky, takže jsem hned brala do zásoby a je to teda tady tahleta sweet corn, ne, candy corn, taky taková krásná sladká vůně, tady ta už je taková víc, tam už cítím maličko toho takový ostřejší, tady ta je vyloženě sladká, to jsou tady cookie, ale tohle je takový ostřejší, ale taky to hrozně hezky voní. No a poslední věc, co tu mám, tak jsem si, je to teda z jídla, tady nemáme jenom kosmetiku a vosk. A je to teda, co teďka jim furt, tak jsou tu tady tyhle ty sušenky od MK, mysli, tady tyhle ty, jednou to bylo Brandnuzu a ty mě prostě vzali, miluju všechny příchutě, měla jsem čokoládový, jablečný, nevím, oříškový. Nejlepší jsou ty s brusinkama, s tou polevou, ty jsou úžasný. Tady tyhle, ty oříškové taky jsou výborný. Takže prostě top. No a tohle už je teda konečně celý video, bylo to takový delší, tak dejme tomu, že to bylo za ty dva měsíce vlastně, tak proto jsem toho tady měla víc, aby to nebylo taky nezářený. Já jsem se toho teďka hodně oblíbila, hlavně takový podzimní věci, právě už jsem se naladila do toho duchu. Takhle. Tohle teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že třeba nějaký produkty vyzkoušíte, nebo mi řekněte, jestli nějaký z nich používáte taky. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!